Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a doufám, že se vám líbí zatím tohleto pozadí. Já myslím, že je docela dobrý. Ještě jsem si mohla vybrat fialový, ale myslím, že tady to bude takový jako víc rozzářenější. Příště třeba zkusím ještě tu fialovou stranu. Jinak poprvé teda natáčím z naší ložničky, která je jako jediný pokoj v baráku, zatím tak jako kompletně hotová a jsem z ní ničená a prostě strašně spokojená. Fakt je nádherná, teda nám se líbí. Nevím, každý má jiný vkus, ale nám se strašně líbí, je to tady fakt takový útulňočký, přesně jak jsme se to představovali. Fakt super. No, ale dnešní video je o něčem trochu jiným. Je tady podzim! Teda, sice neoficiálně, to až příští týden, je tady podzim oficiálně podle kalendáře, ale podle počasí už tento týden. Takže úplně super, už jsme si tady i zatopili, protože nám je tady fakt jako celá zima. V tom baráku se to rychlejc ztrácí to teplo, jak ještě nemáme ani vyměněný okna, tak to prostě bude trošku nadíl, ale letos ty okna stihneme, ať to tak neutíká to teplo. Takže už tady topíme a hezky jako v teploučku už v teplu domova, takže jsme teďka jako fakt jako spokojení, i když je tady mrtě práce, jako fakt hrozně moc, ale baví nás to a tvoříme. No, tak jo, jdeme na to. Moje přípravy na podzim. No, je to takový haul, dá se říct. Něco jako haul to asi bude, no. Takže jako první, samozřejmě začíná čajíková sezóna, no. Takže nesmí chybět hrníček. No a mám tenhle ten úplně úžasňácký z Pepka. Tom vždycky vidí, jak se rozpijem na nějakým hrnkem. Vždycky mi ho prostě musí koupit. I když mi říká, že už hrníčku mám strašně moc, tak mi vždycky jako koupí další hrnek. A já jsem z toho vždycky nadšená, protože hrnky prostě miluju a to je moje srdeční záležitost. A potřebovala jsem nějaký zase samozřejmě nový na čaj. Já totiž loni mi vlastně dala nějaká moje odběratelka hrníček s takovým medvídkem, takový zimní, a on byl právě takhle jako podobně vysoký a mě se z něj strašně dobře pilo vždycky v Vánocích ten čaj a já jsem chtěla nějaký právě vyšší, protože mám všechny takový jakoby nízký, jako do stran víc takový jako širší a chtěla jsem nějaký vysoký, no tak mám tenhle ten úžasňácký, je fakt hezký a má tam nápis Just for you. Takže ten je úplně úžasnácký, už se těším, až se z ní napiju. Když jsme u těch čajíků, samozřejmě udělám si velkou zásobu čajíků a na co se fakt těším a moc se nám povedlo a teď jsem o to celá ulepená, tak je pečený čaj, který jsme s mamkou teda vyrobili. Já jsem z naší zahrádky ještě tady nazbírala nějaký rybíz, jabka, hrušky, takže jsme to nějak spláceli, mamka taky doma něco měla, no a máme tam ještě švestky, ostružiny, no, jabka, hrušky, rybíz, červený taky. No, je tam toho fakt jako dost a je to strašně dobrý. Fakt se nám poved, musím říct. Tak, to je taková fakt jako srdeční záležitost tohleto. A fakt hezky to i voní, provoní to úplně, takže to nebude zprácky. Ještě zůstaneme teda u těch čajů a jako další věc, tady mám tady to krásný čajítko, který jsem tam prostě v tom Pepku taky nemohla nechat. A je to tahle ta úžasná růžová sovička. Jako to jsem tady opravdu nemohla nechat. Já mám takovou jahůdku, čajítko, ale ta sovička je prostě taková jako podzimní motiv. Ten ne, růžová barva není úplně podzimní, ale sovička jo. Takže ta, nevím, proč mi přijde sova podzimní zvíře. Nevím, no dobře, prostě je podzimní, jo, budeme to tak brát. Takže to se těším, mám ten sypaný čajík z DMK, který je moc dobrý, takže ten doporučuju. A tady do toho bude super. Tak, pak tu máme nějaké dekorace. Jako první tady mám tady tu krásnou lucerničku, ta je úplně nádherná, prostě, ta je úplně nádherná. Takhle, já jsem chodila takhle v Třebíči po Stop Shopu. Trick or treat. Nevím, úplně jsem si to vybavila, ale je to fakt nádherný a jako krásná dekorace. A je to z Pepka? Asi? Já myslím, že to bude z Pepka. Jo, z Pepka je to. Je krásný. Tak další dekorace.
nikdy nesmí chybět barevný lupení. A tohle je fakt super. Úplně hraje barvama a úplně to ve vás evokuje tu podzimní náladu. A prostě vážně úžasný. A tohle teda z Kiku. Letos jsem hlavně vybrakovala Kik, protože tam dostali úplně nádherný dekorace a nemohla jsem to tam samozřejmě nechat. A lupení není nikdy dost. Zase z Kiku je to nějaká girlanda. Takže by to mělo být nějaký dlouhý řetěz lupenů. Možná je ustříhnu, možná je využiju nějak jinak. Vyzdobím jim malý detailičky, aby tady někde byly pořád ty lupínky. No, takže lupínky vždycky dobrý. Pak tady mám jakousi podzimní květinu, ale hezká, úplně taková fakt jako podzimní. A má i hezky takový květináček, takový kropenatý, tady dobrá hnízdo. Je jako moc hezká. A taky z Kiku. Říkám, že z Kiku fakt dostali od toho úplně nádherný dekorace. Tak další věc, samozřejmě svíčky, nejdůležitější věc na podzimu. Začne svíčková sezóna. No a mám tady ten nádherný svícínek s detailem lístečku. No jako, co může být víc podzimního než tento svícen. A myslím, že tady letos budu mít fakt všechno oranžový. Co jediný si můžu zdobit, no tak tady ložnici a obývák. Ty budou hodně zaplacený. A už se na to těším. Na co se můžete těšit? Budu. Teda chtěla bych. A doufám, že i budu, určitě budu vyrábět nějaký podzimní věnec. Takže jsem si na to něco nakoupila. No a zkusíme něco vyrobit. Chtěla bych teda natočit na to i nějaký tutoriál. Ale nevím, jak to dopadne. No, když tak to bude takový hokus pokus. Je, hokus pokus, na to se strašně těším. Film. Podzimní zobání v televizi. Tom objevil tyto American Fries v Kiku. A už jsme je měli jednou, byli fakt moc dobrý, tak je to musel vzít znova. No, mám to tady v té tašce, vytáhla jsem to, není to sice moc podzimní, ale co? To se hodí celoročně. Berme to jako podzimní hranolky. Další věc, čím mi Tom udělal radost, když viděl, jak jsem se na tyto krásná světýlka dívala. A taky jsem je tam nemohla samozřejmě nechat. Podzimní! No, takže další světýlka. Už tady jedny mám za sebou, ty jsou z Pepka a tyhle jsou teda taky z Kiku. Takže no, ty se taky těším. Ty budou vypadat dobře. Sakra, na to se těším. A nevím, jestli je dám semka nebo do obyváku. Se ještě uvidí, ale mám takovou chuť dát všechno sem, aby to tak bylo všechno úplně kompletně nádherný a podzimní. Takže v té ložnici trávíme asi nejvíc času, no. Já prostě ráda sedím v postýlce, koukám na filmy a tak. No, a samozřejmě musíme vytáhnout naši zásobu podzimních vosků. Takže já už je mám připravené. Koupila jsem si teda pytlíčky, aby mi neutíkala ta vůně. Takže nesmí chybět samozřejmě u mě vosk od Yankee Candle Candy Corn. To prostě jako sladká kukuřice jede a mám zásobičku. Ten je prostě nejlepší na světě. Ale když tak bych možná zase udělala video, nevím, jestli bych z toho něco spachtila, něco navíc. Nevím, jestli jsem loni točila oblíbený podzimní vosky, asi jo. A pokud bych našla nějaký, co jsem v tom videu neukazovala, tak bych video zase natočila nějaký, letošní. Ale plánuju možná i objednávat nějaký nový, takže když tak něco natočím. Tak. No a poslední věc, co tady mám, je oblečení. Zatím mám teda jenom 3 kousky, plánuju třeba naběhnout ještě do sekáče a kouknout se tam po nějakým takových jako velkých mikinách na doma, třeba na takové jedno zachumlání, ty by byly úplně super, takže něco takového nebo svetřík, udělám si po něčem sekáči, protože jsem tam ukořistila tuhle tu super vestu a s tím mám hrozně rada, jsem chtěla nějakou vestu. No a našla jsem tam tuhletu. Takováhle bílá vesta, má to růžový zip, má to kapuci, je to hlavně ke krku. Vidím, že je to takový flísový tady. To bude vypadat v make-upu, je. To jediný bude asi taková trošku nevýhodička. Ale jinak fakt úplně brutálně teploučká, pohodlnoučká, mňuchňací. V
Doufám, že mi to nebude zima, protože jsem bez toho měla snad jednou v životě. A možná mi v tom byla zima, nevím. Ale tahle ke krku, tak třeba mi ty ruce ani nebudou tak mrznou, když budu na ostatní části těla teploučku. Je teda originálně z fishbone, velikost S. A já za ní dala 200. A je úplně fakt jako mega ňufácka. Další věc. Letos bude asi oblíbená barva kaki. Takže tady mám kaki tričko, takový s 3/4 rukávem, je z Kiku. Takže ten je, jo, jako pohodlný, levný, za 125 korun. Já mám ráda prostě tady ty úplně nejobyčejnější kousky, jak můžete vidět, prostě jen, já mám ráda jednobarevné oblečení. Cítím se v tom dobře a nevím, mám z toho radost a cítím se v tom prostě dobře, takže takhle u mě prostě je nejdůležitější pohodlí. To, jak to vypadá, už je mi celkem pak jedno. Ne, jako vypadá to docela dobře, fakt to hezky sedí. No a další kaky věc. To mi teda pořídil Tom, že viděl, že se mi to líbilo. A to je takový jako přehoz, svetřík, kardigan, či co, já nevím, jak to mám nazvat, je to taky z Kiku. Taky kaky. A je to takovejhle svetřík, který má na zádech takovouhle krajku. Jako fakt to vypadá moc hezky. A právě zrovna k těm jednobarevným tričkám, co mám, tak to bude vypadat fakt moc hezky. Takže ten je super a tenhle stál málo, 159 korun. Jako fakt dobrý, pohodlný, má takový víc 3/4 rukáv, není úplně dlouhej, ale zase jako je fakt moc příjemný, takový měkoučkej. No a tohleto je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo. Řekněte mi, co jste si na podzim přichystali vy. Určitě se můžete těšit na nějaký podzimní dekorace. Asi to bude takovým jako jak letošní video, jenom takový sestřih, co jsem si kam dala, asi tak, jenom jak jsem si to vyzdobila. Nebude to úplně jako DIY. DIY bude akorát ten věnec, který chci teda vyrobit. No a nějaký podzimní videa, když tak pište, jaký byste chtěli, určitě nějakou... určitě nějaký třeba nějakou podzimní chvilku nebo něco, nějaký podzimní videa bych chtěla vydávat, pokud budu mít čas točit, já doufám, že teda jo. Když tady na baráčku jako moc práce, ale snad si aspoň nějakou tu chviličku najdu třeba něco natočit a se stříhat. Tak, takže mi napište, co byste chtěli třeba za podzimní videa a něco bych vymyslela. Takže já se s váma těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj. A mějte se podzimně.